Będzie jedna responding to last sex in bed. Tak, już to tam holem, wola. Co działasz? Benjo, jestem w pokojach. Co, że? Gdzie? Pri pokoje, gdzie są te balki składu. Aha, no to tam, poczekaj, dobra? Już to k tobie mówiłem, a... Poczekam tu, papa. Dobra. Co? Jeden. To? Ej, what are you doing? Pecze, to se mi volá ten pečus. Benjo? No, co? Benjo? No, co? No, to jsem se. Zmartila. Ej, počkej, pojď rychlo, pojď. Co to je? Skoč se. Skoč. To je za kolik bitcoinu? To je to nedosi, že? Jsi dneska robil Benjo. Dneska vůbec nic, teďka jsem vstal, že jo? Čau, co jsi ty dneska objela? Čau, jsem za... Teďka jsem to ještě byla nestihla, objela jsem se s Diagom. Jo, ale já budu muset jít na byt, něco přeorganizovat. Na byt, jinak včera přišli tvoji rodiče na byt. Tvoji oco. A bylo to jako docela zaujímavé, lebo já jsem byla holá v sprche. Hol s nějakými kamarátmi. Čiž Benjo? Fakt jo, to kecáš. Jo, fakt. To musíš kacat. Fakt tam přišel. Aha, nechceš ještě pesetky? Jo, chci, zrovna scháním. Tam. Kolik? Tu máš všetky tři. Co kokos, děk, mega dobře. Jsi nebezpečný. Benjo! Co kokos? Zase toto, co to tam máš? To jsou hračkářské zbraně na paintball. Jo, já mám také hračkářské. A to je z koji. Jo. Ty kokos, že by se koupil, že jsem se pál. Ne, já vám koupil, že jsem se pál. Určitě vám koupil, že jsem se pál. Ukaž, co je za... Ne, čekaj, mám to stutím. Ano, ty miminko moje. Čo ty k***e to odovene? S tebou... Ty miminko malinký pindio. Ty k***u velké. Mám s tebou... S tebou mám toto, to je... Tu bitcoin farmu, nebo ne? Jo, máš. Kartičku, mám 10 grafických kartiček. Kolik? 10. Pičo, tak to je dobrý, to... No, to je úplně odvažené, veď. Můžeš přijet do Clash of the Pohoda Arény? Clash of the Pohoda, to je daleko. Jo. Můžeš přijet kolace skladu? Já jsem daleko stejně jako ty ode mě, vole. To klepa. Já od tebe stejně jako ty ode mě, že? A to dáváš myslím. Ty vole, takže jako mě to máš stejně událku, takže... Jo, tak přijet. Počkej, já tady vyřeším jednu věc a hned tam... No, bude, stavím se tam, debile. Dobrý, moje debile. Jsi loket? Chceš na houbu, to zmeda. Na se mě dopadá. Dostaneš. Ne, ty vole, nese ty mě, vole. Ne, zmeda. Jak rozpráváš? No, to je dávané, jako je retardované. Ale to, proč se sredem takto vypráváš? On je retardované, vieš. Že jdi do mrde, to čo bolo. No, to je naša mluva. Naučil takú mluvu. Von. Strašne. Mrdko smrde sráči, co chceš? Zdajte, mrdko pičo fousatá. Už tě vidím. Pojďme to vždy do piče. Malej, bez fousů, vole. Dože budem, protože to vybomím te dveře, kuj. A co to je za raketu? Ale Benjo slušně. Právě ti řekl, že jsi raketa. Čo? Zdravím. Čau ty, vocas. To je nějaký problém. Ty vaj, máme tady ring, vole, takže mi nás... Jo, chceš ho vyvždyť? Jo. Tak pojď. Jo, tak jdeme, vole. To dáme vteřinku, já tam trošku se vnám do vete. Já počkám. Čau, piňoure. Vole, nechci. To by dala stvá. Pojď dovnitř, pojď tata, pojď. Jde dovnitř. A mám jenom, rychle mu rozbil hubu z medové. Že komu chceš rozbít hubu? To je stvědové. Co, piňo? Se vnám do vete. Co, piňo? Pojď, piňo. Tak je nějaký drsný Benjo, nevím čo mu je. Drsný furt na mě, a taková jako... To pojď, ne? Ty vole, a já pojď. Jsem musel zlomit kolena, abych se dostal na tvojí úroveň. Hubo to jsme jde, dovej. Česně na mě, česně na mě, česně na tebe šestkrát. Pojď, dovej, česně. Pojď, sráči. Já nemlátím, starý. Retardé, já nemlátím mladý, vole. Dovej. Dělej, sráči, dělej. Pojď do mě, dělej. Ty vole, dělej, ale jako okamžitě, dělej. Ty dělej. Já tě pokazbil držku. Ty vole, servě. Dělej, okamžitě, dělej. Ty vole, dělej. A už střílej, vole, s těmi tyčinkama, vole. Jo, ty, opatečko jedno, dělej. Co ty sráči? Dělej, pojď na děláš ramena, děláš ramena a v konci hovna, veď. Děláš ramena z mě. Dělej, dej mi, já ti tu kšeltovku odpálem přes to sklad za tebou, dělej. Dělej. Ty vole, tady hubu a dělej. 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 Dělej, pojď do mě. Děláš ramena, děláš fire. Dělej, už.
Jo. Neba, napřel... mě. Dělej, pojď do mě. Chyba, dělej. Počkej, čekaj, dělej. Dělej ty ucho šťoura. Okamžitě jde. To si myslel, že neslyším, to je kope. No to je dva vhodné. Ne, to je peňoura. A pěkně nefé, dělej ty zmeda. To si lovka, vole, hajzla. Co je, vole? Dělej. No dělej. Dělej, ty sráči malej. Ty vole, zmrde, vole. Dělej, dělej, zbuď tě držku tady. Dělej, dělej. Ty vole, nešáneš ani na držku, ne? Okamžitě mě ciskne, dělej. Ať tě můžu, ciskne mě, ať můžu říct, že jsem prostě pevně, ale zbyt tě tu dešku, už dělej. Dej mu Benjo, dej mu. Vlastně bym máš. Dělej, dělej, ciskne do mě. Dávaj Benjo. Jo, tak to jo. Jo, netrafíš, jak to jo. To jo. To jo. To jo. To jo. Dělej na mě ramena, pičo. Ještě chvilku, kapím tě do kůže, že se posáváš. To máš ještě k tomu, jako bonus, kripa. Co děláš, pičo? Jseš levej nebo co to je? Takhle, kam to ješ, pičo? Co je? No levej seš, veď, vole. Komu dáváš? No, daj mu. Vidíš, to je to úplně easy, oni jsou tehnem. Vidíš? Hele, teďka. Jak se říká, dva CPU, co ti se směl, vidíš? No, tak to vidím a ty si jim všetky dal pěkně na nějak a mezi nohy hlavně. No to vidíš, hele, teďka mě taky oni... kopáka na fufíka. Ale on tě, oni tě nevedě trafiť. No, jsi moc malý. No, já nejsem moc malý, já jsem moc blbý. A debilek. Tak. Jáááá! Tak, daj mu. Opač, tak, teďka mu nahoru. Jáááá! Metka! Počúvajte, nemáte náhodou na predaj grafické karty? Vybíráme. Tak, a daj mu. Na to. To bolo. Na Bitcoin farmu. Jáááááá! Nemám grafický, mám on 20. Jáááá! Nemá do mňa! Jáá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 á
No, můžu dělat ramenaty z meda. Stoj do, pomož mi s těm. Hajzo jeden, vymeda. Pojď 2v1, dej mu za mě. Pičo. Dej mu, čokoliv toho vydržíš ty, koně pásku. Vengola. Skoro si vyhrál, no. Pofoukám ti kolienko. No, daj sem kolienko. Vo, tak tam dá to jako pan, co jsem tam strecha nepobě. No čo, ideme někam, Benjo? Ty nemáš už být kojný na koje? No, jako já mám by zastalej, že bych se mohl dovolit rozazovat na koji. Tetečko, já potřebuji toho celníka, dokud je, až nebude, tak to bude v PDV. Dobre, půl minuty, počkáme dědu. No dobré, dědo, čekám, čo? Musíme počkat dědu. Plž, dědu, koně fix, to se někam nedostanem dneska. Čo? Jo? Co kupuješ? Nic, jsem se jenom koukal. Potřebuji teďka k celníkovi, já už jsem udělal celníkos. A potřebuji na tamto odvizovat, to ta furt. Furt něco, ne, ženská prostě, furt by něco dělává, vymýšlela a kazila. Chceš tam hodit? Jo, hodíš mi tam, to už hodně. Tak pojď, vezmem moje. Čauko. Sirius, punte. Ho, hele, nazdár. To je povolí, že jo? Já chtěl bys vědět 800 brabusa, ty. Ano, mně se líbí, jak je to prostě stará krabice. Jo, no, interiér novej, vole, na komise. Povol ho. Počkej. To ty. Co s tím je? Dej, klid. Nejde tě objednat? No. Musíš se prospat. Aha, neboj. Ach, polička. Mám to. Dostalo. Co máš? Mám to, koupený, jedem na byt. Čo, mám lepší náladu. No, jasné. Pozdrav Smrada, tebou si ještě potřebuji promluvit, mladý. No, len mu daj. Děti, mladej, volám, ty pojď se mnou rovnou. Já to chcem počuť, já jsem tam tež bola. No, tak nikam nechoď. Ty poslouchej. No. Včera přijdem na byt a tam přijde tvůj táta. Teďka si představ, chudák Jess tam byla. Chudák to? To? Kdo? Co jsi povedal? Že Jennifer jsem řekl. Já jsem počala. No. Chudák Jenny, jo? Ta tam, že jo, teď ona, že jo, mušli a to a úplně, a teď tam někdo vešel. Teda, přesli jsme si mušle z pláže, jsem ti chtěl říct. No a teď, že jo, ona tam ve sprše, jo, a najednou tam přijde tvůj táta. S nějakýma kamarádama. A tak to v podřešte mi spachová mušla, no, že jste se seznámili a dobrý. Půjdeš si z toho dělat prdel, mladej. Víš, jak nám bylo? Ty jsi říkal, že jsi to táto řekneš. A co špatný na mušli, však jsem to řekl. No, neřekl mu to. Když tam přišel, vůbec nevěděl, kdo jsem.
On se dělal srandu, no, on mi to říkal, že se z toho bude dělat srandu. Že se z toho bude dělat srandu. Kdyby ti nebylo už tolik, kolik ti je, já tě vouhnu přes koleno a dostal bys takovej prásk, že bys si na tu prdel nesednul. Mám pak chtěl i tvoje číslo, ale víš, já jsem to... Já jsem se nutně odletěl do Španělska, takže jsem ho nemohl dát letadla. Já tě taky odletím, brzo. No, už ne, už stačilo. Benjo, ale tak čekáme na něco. No, to jdem na byt. Pak oprehni se z to koleno. Okamžitě se vrať. A já mám takový pocit, že nám něco dlužíš, mladej. Opovaž se mi dát peníze. Opovaž se mi dát nějakou píčovinu. Pozdě. Tímhle... Takže, co nám dlužíš? Já vím. Já mám úplně přesně. Mladej, neser mě. Takže ty se nám neomluvíš, jo? Jo, a jo, omluvu chceš. No tak jo. Sorry. Omluvám se za... Ale, odsrdíčka. Hluboce se omluvám za to, že jsi to byl v mém bytě a přijel tam můj táta. To meleš jak hluboce, co jsi nějaká knížka. Nevím, tak... No mě je zle. Ty se neumíš omlouvat. A tak ty, normálně, ty jsi znal prdel, mladej. Jo, trošku. Já to mě nebo pobíležíš, ti říkám z města do paleta za autem. Ne, to vytáhnu, to dojedu, ne. Jo, ty dojedeš, no. Pak dojezdíš, neboj se nic, takže. Čekávám normální omluvu, mladej. To už ho nech. Benjo, nedělej drahoty a omluv se. Až já chci se omluvit, já chci omluvit. Omluvit. No to je pravda vlastně. To je to Astrejdo, ale je to pravda, omlouvám zase se. Je, jeho být to je mi jedno. Astrejdo, Astrejdo. Měl jsi, no a co, ale měl, řekl mi, že dal vědět svýmu taťkovi. Já jsem mu ještě říkal na schvál, dal že tam jdeme, aby věděl, že tam budeme. Dal jsem mu vědět, no tak, ale... Jeho, fotit potravil, no. No, můj táta se toho udělal srandu. A mě to říkal, že se toho udělal srandu. To se vůbec nebereme tomu, že to bude všechno. Ale mě se prostě... Mladej, ty tomu vůbec nerozumíš. Mně se prostě nelíbí, že mi někdo okukuje partnerky mušly. A co jako to, kdyby to bude tvoje mušle, tak co je na tom špatné? Jako, a co, že jste měl třeba ve vaně, nebo... Čak co je špatně na mušle? Čak ještě tam mám na polečka? Cože? No. Tebe utopíme v vaně, ty vole. A však tam mám dost mušle na polečkách a tak a někde s tím problém nebyl. Mě vody jebou. Neslušit se mnou? Tak pojď. Jo, to spíte na gauči. Cože? Že spíš na gauči? Ne, ty spíš na gauči. Ne, ty spíš na gauči. A my na tom křesle, ty se tam smrskneš, ty jsi akorát malej. Čekaj, špatná polička. Tady. Káš, čekaj. No, že tam budeš koukat na sbírku těch. Neboj se, nebudu. Dobře. No, to je pohoda, tam není nic, co bys na to. Dobře, nevadí. Jsem něco čekal.